U dalšího tentokrát tam u nového tentokrát to se tady Sniper Elite V2 a myslím, že se na to můžeme vrhnout. Je to ta čtvrtá mise? Přesně na čtvrtý part. Takže. Hele, koukněte na něj. Tady sám. Úplně sám. A netuší, co se mu stane. Bum. Bam. Dostal čočku. Tam je vzadu. Jsou ještě. Ne, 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 ne. Tak. Tak to bude tak nějak do brady. No do ramene. Do ramene. Celkem. Aj. Naštve. Já jsem dneska nepřesnej, to se mi nelíbí. Nad očíčkem přišel olepku. To je ale smutné. Co to bylo? Sniper tam je. Tak ten dostane čočku. Jak něco. No pěkně to prošlo, úplně krásně. Já jsem bez spokojený. Tam je ještě sniper. Bam. Tak to mohlo být. To víte co? Pomalení. Bam. Jo, projel mu to hlavu. Toto jako vážně neslyšel. Are you fucking kidding me? Tak kam? Au, aj celkem zabolí. Tady už to vypadá, že asi nic není. Takže já se trošku zaběhám. Protože když tady nic není, že tak. Proč bych nemohl běžet? Tak to prohledám. A. Nějaký náboje pravděpodobně. Nebyl se nikdo? Ne, ok. Co? Já jsem čekal, že někdo vyleze. Je tam. Počkám, až se trošku to. Ne. Ne! Bum. Nice. Či jsou to náhodou rusáci? Proč jsem do rusáku, já jsem myslel, jestli jako celkem rozumí. Bum. To nic neudělalo. Bum. Tak ten dostane. Juj! Já bych řekl, že aj celkem zabolí. Tady už to jak tak vypadá, nic není. Hele, vzducholodě. No to má se nedostřelím, to asi těžko. Tak, prohledáme těla. Počkej, já můžu zhodit do vody. Yes, space. Já to musím držet. Či jak se hází? Jo. Počkej tak. Ježiš, jo. Hej, jdi dolů. Směrem dolů. Ne, on prostě nechce dolů. Nevím, co mu je. Já jsem teda doufal, že ho můžu zhodit do vody. Nejde to, škoda. Tak. A mu furt, jo. To jako fakt, že nikdo tady nemá něco do sniperky. Nebo tak nějak. O, konečně.
Tak jo. Mám jít tam. Hle. A vám tam sniper, až vám bude špatně. Co jsem se postala? Já jsem teda doufala, jako, že nám řeknu nějaký informace, nebo tak. Pá to, že ne. Psací stroj hrníček, nebo co to je? A je asi nějaký hrníček, Bůh ví, co to je. Koukněme na něj. Dostal, či... Dostal, chlapec, dostal. Tady jinak asi nic není. Tady jsem měl něco říct? Hele! Zlatá cihla. Já myslím, že nemám... Že mám... Nic, kámo, buď úplně v klidu. Buď úplně v klidu. V klidu, já jsem nečekal, že tady bude, no. Hele, další zlatá cihla. Zajímavý. Že o těch cihlách ani nevím. Není tady ještě něco? Ne. To vlastně to vypadá, že ne. Tak to máš headshot. Stealth kill, to se nevyplatí, protože z toho nic nemáte. Tak, dobrý. To jsem si myslím, že postavil úplně krásně. Taky rovnou... A ne, tohle jsem nechtěl, tohle jsem... Jo. Yeah. Nechci, já co tady tohle? To musím, jo. Yeah. A tady poberu nějaký věci Velrod, jo, super, co jsem udělal. Hele, nová sniperka. Beautiful. To teda je ono. Tak jo. Jo, takže tady jsem šel jenom kvůli tomu, abych si vzal snipe. Ne, jsem tady prošel, jo, jasný. Tak, o. Co ty by je někdo vyrušil? O, nějaký pan důležitý. Bum. Tento se jako první, víte co? Pan důležitý, to musí dostat vždycky první. Ojoj. Ale to jenom určitě škrablo. To máš, vytali... Ou! Něco mi ří... Ne. Au, tam je sniper. To se mi nelíbí, že tady je sniper. Kde je ten sniper? Tam je. Tam byl schovaný. Bom? Tak. Jo. Bum, tak tohle by mohlo být do oka. Ale jsem si jistý, že to bude do oka. Nebyl, ale kousek. Má nějaká ta odchylka, víte co? Toho jenom škrábl určitě. Je to ještě někdo? Ale furt tady ta akční hudba. No stay in the cover. Kde
ty je, ty jo. Nebo kde jsou spíše? Neměli jste zůstat ve skrýši? Počkej, tady se dá ještě schovat, tam jsem někoho totiž viděl zalézt. Co tady? Op. Ne. Ne. Bum. Skoro, skoro, skoro do oka. Já jsem viděl, že nic na mě šel ze střechy, ne? Nevidím nic. Ační zuba už skončila, takže to vypadá, že už je tady asi čisto. Velrod, to mě těší. Kaš, nic. Tripmine, kterou nepoužívám. Ne, tohle nechci, tohle opravdu nechci. Tak. Tady do toho se asi dalo střelit. O. Už to vzít? Hej, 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 hej. Jaký kryp... Cože? Ty parchante. Čistě, že začal střelit dřív, to se divím. No, tak. Budeš mít monokl z toho, vidíš. Tady vypadá to, že nic není. Tak... Půjdem dál, no. To mi připomnělo Prahu tady tohle. Protože mají taky takový velký strom. Jo, vlastně my ho budeme muset odbouchnout. Strom, mhm. Jak se jmenuje? No, to je jedno. Tak, myslím, že tady asi dvě nože budou stačit, když to. Jo. Teď se pokusím udělat stealth akci. Pro ty, co tady, co mají rádi stealth. Zaskrčím, dojdu nahoru, tam by měl být chlápek. No jasně, že tady je. To máš? A ticho, prosím tě, vůbec ti nerozumím. No, man down, vidíš. Ježiš. Ježiš, jak se dělalo? Já jsem... Jako vážně neviděl, jo? Jsi mě neviděl, tak ti skopčáci byli vážně blbí.
To bez prdele. Jako oni byli blbí, to neříkám, že nebyli, ale... Jakož takhle. Člověk se furt nic nového učí. Tak. Tak jo. Tam běží... Rusáci? Tak jo. A tak nějak až tam bude ten prostřední tank, až tam bude všechny tanky, no. Teďka. Cože? To, že pozdě? Ach jo. Bum bum. Velká exploze, tanky lítají vzduchem. No jo, vypadá to krásně. Teď po mně žení půjdou, to mi těší. On si pořádně zastřílí. Však bych, že o mě ví. Zabilo to aspoň někoho? Ne, samozřejmě, protože to mělo někoho zapíče. Mohly být koule. To bude vital hit. Plíce a srdíčkem dokonce to prošlo. Počkej, bum. Tak. Má zničit tam to. No tam vylezl, počkej, on si mě ale vyměřil. Tam je, nadrž. Bum. Kdybych netočil, tak bych to tak bych se nechal zabít a šel bych zabít tam toho chlapa, co tam vylezl. Máš to, tady máš oči. Ou! On to vážně prošlo očičkem. Tam ještě, vidím ho. Mohlo být krásně dva. Tam je. Ou, tam do mě ještě někdo střílel. Tak, nádherně úplně. Tu máš. Čili z hajzlu. Počkej. Očičko. No jo. Really, nigga? Pa, tak nějak všechno. Hej, to by jsem bez vás nevěděl, tyjo. Prej. Vehicles... Ježiš. Ne, nechci, ne! Ne. 2000 years later. Oni si tady normálně přišli na smrt. Oni byli tak jednodušší. Cover. Moving Vitality, jo, dokonce. Já jsem ho zase jenom zranil. OK. Počkej, tam je někde sniper. Tebe jsem si vůbec nevšiml. Nebo spíš já jsem ani nevěděl, že jsi tam nahoře. No tak jdi mu pomoct, já chci vědět, co s tebou dělá. Co to jako... Dobře ty, kamo, vylečíš ho a já ho hnedka zabiju. Ty, tak to bylo hrozně hrozný. To mi připomnělo film Zachraňte Wayna Ryana. Kdo neviděl, určitě se koukněte, je to super film o... válce, akorát trošičku, no...
Uvidíte sami, pokud se kouknete. Trošičku jakože hnusnější. To jakože, víte co, odpornější. Ale myslím, že to není, ale myslím, že nedá se to srovnávat se filmem Stalingrad. Stalingrad byl horší. Skoro ucho, skoro ucho. Bum. Tohle mezi. To bylo do frňáku. To bylo do frňáku. To celkem aj naštve. Je tam. Já jsem vylezen kvůli tomu, abych tě mohl zabít, tak. Daj skam. Au, au, au. Oni tam... Ty vole, já to už jsem zase mám umřel, já si říkám, to mě šije. Ježiš, ty máš kulomet, aha, to se omlouvám. To máš. O, to proletělo přes ten kulomet. To si myslím, že aj taky naštve. Bum. Tak já tady vylezu. Já nevím. Mně se zdá, že tady prostě na těch barácích je krásný místo pro snipery. Akorát já už se vůbec nepamatuju, jestli tady jsou nebo ne. Jo. Takhle radši budu čekovat. Tam je. Já si říkal, že to je blbost. Takový krásný místa na snipera. A asi těžko tam nebude. Jakože tam někdo nebude. To asi hodně těžko. To je konec další mise. Myslím to... Kde je? Kamo, nenápadnej. Kamo, tak tam ten byl nenápadnej. Teď... Pardon za... teď si můžete myslet, že jsem rasista, nejsem. Ten tam byl nenápadný jako černoch ve sněhu. Nejsem rasista, já vím, že to je takový hrozný vtip, ale do téhle situace se hodil, takže moc omlouvám. Nicméně divím, že se koukal na tohleto video, pokud máte... Ne, nemáte za ně, to je zase let's play. Já moc sleduju Steraka, to je jedno. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like. Pokud se ti má tvorba videí líbí, nezapomeň dát odběr a já se těším u dalšího videa. A takže zatím čau!